vezmu dnešní noviny, Financial Times, zdálo by se, že nic nemůže být více vzdálené hudbě než burzovní zprávy, a nedokážu vám, že tomu tak není. Představme si, že existuje stroj, který dokáže jednotlivým sloupcům systému přiřadit zvuk jednotlivých hudebních nástrojů. Vzestup nebo pokles podniku na burze bude roven vzdálenosti tónu od absolutní hudební nuly, tedy komorního A. Je jasné, že ten samý podnik bude mít jinou melodii v RM systému než ve volném prodeji. Odtud existence intervalů, potažmo akordů. Rytmus nástroje bude vyjádřen jednoduchým algoritmem. Máme 7 dní v týdnu, 5 pracovních dní je 5 dob, sobota, neděle jsou pauzy, protože o víkendu burza stojí. Pondělí, středa, pátek jsou těžké doby, úterý, čtvrtek lehké. Pondělí, středa, pátek, sobota, neděle. Začneme spojenými ocelárnami. Bystrý posluchač již jistě tuší, jak taková melodie bude vypadat. Typická oscilace kolem středu. Konstantní průběh burzovního týdne. Samozřejmě musíme pracovat s aproximací, zaokrouhlením hodnot, protože běžné hudební nástroje pracují pouze v intervalu půl tónu. Jediný nástroj, který nepotřebuje aproximaci, je Termin Box. A přidá se nám banka Citibank. Sobota. Posloucháte hudební dialog mezi bankou Citibank a spojenými ocelárnami. Konstantní tón odpovídá konstantní hodnotě akcí během víkendu. Poslechněte si ta čísla. 251, 73, 245, 81, 562, pardon, to byl PX Index, a přidává se hollywoodské studio Paramount Pictures, to byl pík měsíce, vrchol, prosím.